Hrajete plážový volejbal? To mě překvapuje, vy se nechystáte na pirátský den? Je, vy jste zapomněli. Asi se něco děje. Raději to zkontroluj. No jasně, je pirátský den a Amber nachystala pro malá autíčka lov pokladu. Podívej, nedokážu to najít. Asi jim budeš muset pomoct. Podívejte, autíčka. Super nákladák vám přijel na pomoc v honbě za pokladem. Co tím myslíte, že není připravený? Tohle je pro tebe, super nákladáku. Super, ale myslím, že ti jedna věc chybí. Umíš klít jako pirát? No, hotový pirát. A teď se vydáme hledat ten poklad. Jasně, nejdřív se proměníme. Teda, vsadím se, že jediným skokem přeskočíš skoro celé hřiště. Tak, tady žádný poklad není. Autíčka. Už jste se podívala do tunelu? Co pak to děláte? Měla byste hledat poklad. No jasně, chceš mít dobrý výhled. Autíčka. Prohledala jste i školu? Amber, uhneš nám z cesty? Ale ne, jak to teď pozbíráte? Přišel jsi akorát včas, Voltře. Můžeš nám pomoct pozbírat ty mince? A co s nimi budeme dělat? Aha, to jsou čokoládové mince. Co pak tu děláte s tím pokladem? Že chcete uspořádat další honbu za pokladem? OK, asi se to dozvíme až příště. Co pak to je, Karle? Vždyť to je duch. Aha, to je Marley a jeho drak. Neboj se, Marley. Dokážeme to opravit. Karle, někdo potřebuje super nákladáka. Musíme vyrazit. Super nákladáku. Ben právě vyprávěl autíčkům příběh, když v tom se z bludiště ozvaly zvláštní zvuky. Hmm.
Ben šel zkontrolovat, co to je. A autíčka šla s ním, když v tom jim někdo zablokoval cestu z bludiště ven. Všichni jsou strachy bez sebe. Musíš jim pomoct, supernákladňáku. Ale ne, to je určitě strašidlo. Ben a autíčka jsou uvnitř a nemůžou ven. Musíš něco podniknout, supernákladňáku. Je to na tebe moc těžké, že, supernákladňáku? Naši kamarádi potřebují pomoc. V co se proměníš? Super, tyrák. Tak, teď budeš o moc silnější. Skvělá práce. Ale ne, strašidlo. Rychle, autíčka. Najeďte na super tyrák. A rychle pryč. Ale ne, balíky slámy jsou příliš těžké. Ani vy dva je neodtlačíte. Co teď? Jej, už je tu. Super nákladňáku, musíš udělat něco, abys zachránil autíčka. Ha, že máš nápad, super nákladňáku. SN 3000. Paráda, tomu říkám řešení, super nákladňáku. Tak a teď se pojďme podívat, kdo to je. To jsi byl celou dobu ty, Dane. Autíčka, máme pro vás halloweenské překvapení. Jste připravená? OK, jdeme na to. Veselý Halloween všem. Skvělá práce, super nákladňáku. A na viděnou zase příště.